Super Maroj a tento kanál, ten môj, toto sem, tak ten bude aj moje bratranca, tak dávajte ich hneď odber, aby ste tento kanál nestratili, lebo určite sa premenujem a vidíte sem tento sír a vidíte sem napísané, že sír Yakari. Tak toto bude reakcia na sír Yakariho. A teraz budeme reagovať na toto video. Musím to stišiť. Chceli ste si len nastaviť budík? No, počkajte, prejde iba reklama. Ako to dopadlo? Na téhle Minecraft mapě je povolený podvádění. Může totiž naprosto kdy... Podvadený, to musí nejaký mod nejako stiahnuť na to, ale to musím nejako potom na stránke pozrieť, ale stránky určite neotvárajte, lebo môžu byť vírusy tam, radšej neotvárajte. kdykoliv použít Creative Mode a vzít si cokoliv, co potřebuje. Ale i tak si myslím, že dohrát tu mapu nebude zas tak jednoduchý, jako se na první pohled zdá. No, na toto som normálne zvedavý. Toto video má 32 minút, to budem preskakovať. Číslo 1. Ne, počkat, tady to je tutoriál ještě. Tak a... Už jsem v kreativu, já jsem se ho nedal. A na této mapa totiž to povoluje. A mým cílem je tady na té mapě vždycky se dostat na glowstone. Bude tady, myslím, 30 Potrebuje asi na to bloky modlaty. levelů. A vždycky prostě musím vzít nějaký dobrý věci z kreativu, který mě umožní dostat se tam, kam Toto asi každý pozná toto. potřebuju. Tady jsem jako já a teďka mým cílem je vzít si 2 věci a dostat se přes tady tu ohradu. Nesmím si brát lávu, tak co mám sakra dělat? Tady to nemůžu ani Tak přeskočit. preskakujeme. Není tady nějaká jako díra někde? Po někde nějaký tajný vchod dovnitř? Někde ze zhora? Ne. Já nemůžu ani použít loďku, že bych jí dal na druhou stranu, pak do ní jenom naset. To je také zakázané. Můžu to zničit? Ne, nemůžu. Veď nič nie je zakázané, iba to od mamky niečo. Iba na boku. To asi každý pozná. OK, vezmu si elitru a můžu tam prostě doletět? Je potřebuju to prostě Veď namířit, aby se nedotknul toho to daj. Toto, Nachej to nefungovalo, to je toto mohol vykopať, toto, a prejsť, alebo takto zhora, prekopať sa dole a hotovo. entita. Počkat, nový plán. Elitra plus dveře. Můj nový oblíbený blok, dveře. Tak, teďka mám takový skokánek. Ne, do prčic. Ok, potřebuji letět rychlejc. Ok, myslím, že to ale... Boom, ok, sledujte to. Já myslím vodu. 2x2 udělám takhle nekonečný zdroj vody, teď už tam vypěkat 2 itemy. A teďka už jenom musím chytit 5 ryb. 5 ryb. Veď mohol, keď to tu staval, tak to mohol spraviť rybník. Dáva logiku. Spraviť rybník i hneď, aby nemusel robiť. To jsem fakt teďka nechtěl, aha. No, výborně. Keď Síria, keď pozerá na toto video, tak sa neuráž, ale toto bude iba reakcia. Další ryba. Výborně, ještě 2. Keď ťa niečo urazí, tak napíš dole do komentára. Dělej. A máme něco. Výborně, losos. Poslední úlovek ještě potřebuji. Ještě jeden úlovek. A máme to. Výborně, level 28 je hotový. Tak jdeme na předposlední. A napíšte dole do komentáru, ako by sa môj bratranca a mňa mal volať kanál. Keď máte nejaké tipy, napíšte dole do komentára a ja z nich jeden vyberem. 29. Musím se dostat na pevně. Ale ja som vymyslel, že Patresone a Super Maroj, ale tipy, ako sa bude na spoločný kanál volať, ako sa my budeme volať, napíšte dole do komentára. No aniž bych umrznul. Jo, to je ten sníh, ve kterém se propadám. Že do toho nesmím spadnout, jestli to chápu dobře. Musím si 5 itemů. Teď se byl jenom špatný, ale myslím, že tady to půjde. Jenom to musíme na to strategicky. Pěkně. Je to tu? Budou po mně jenom 2 zatím.
toto, neviem ako sa to už volá, štít si mohol dať takto dopredu a tak útočiť. Tím A neviem, či sa to tak dá. Vystřelte si uši. No. Krásně, ten je mrtvej. Dobre, Okay, potom. konec. A ideme teraz na ďalšieho youtubera reagovať. A to bude Ryder. On vždycky tieto vtipné začiatky má dobre tieto vtipné. Na některých jsem se tak s bratancem zasměl. Zajímalo tě někdy, Nero, jak vypadá největší horská dráha? Jo? Veď najväčšie môžeš vidieť aj naživo, ale nie v Robloxu. Nad tím jsem přemýšlel kolikrát, ale nikdy jsem se k tomu nedopřemýšlel. Když se podíváš před sebe a nahoru, tak ta dráha je prostě před námi. Toto nič také nové. Niektoré, keď som ešte nemal tento YouTube kanál, tak ja som tieto hry hrával. Všechny tady ty schody, aby jsme se tam dostali vůbec. Kam se ale bojím, že to? Že jsi takhle... Kto by teraz zbral českú vlajku? Kdo? Poblem z té velké výšky. Jestli se tam vůbec dostaneme dneska. Dostaneme úplně v pohodě. Dobrou jakoby českou vlajku si vytáh. Já jsem to... Kto by teraz takto do videa ukázal o Česku, Ukrajinu? Teda Česku vlajku, nie Česku, Ukrajinu. Teraz posunieme na sem. Reklama! Dobre. Oficiální Čech, co se dostal na Mount Horská dráha Everest, okládá vlajku. Je tady. Čo, České republiky? Aby to mali aj povedať, nie? Aha, já jdu bez tebe asi. Já taky, no ale jako klikli jsme na stejně, takže jedeme jakdy stejně. Chtěl jsem se otočit kamerou, ale nejde to bohužel. Kámo, už jste play. Počkej, slyšíš zvuky? Máš zvuky zaplý? Jo, slyším, jak to jde. Ok, tak počkej, já zkusím zvuky, ukáž. 3, 2, 1, bam. A jo, jedu. Ty kráso, ty kráso, ty kráso. Jo, pro mě já to nabírá docela speed. Ty vole, no mě už jste plý. To zase ne. Ja na takúto horsku na dráhu horsku, tak to by som nešiel. Maty 12, vidíte sa, Maty 12. To bych musel být ve virtuální realitě, ale je to docela hustý, tyjo. Líbí se mi, jak se mění ty barvy. Pojď, co to bylo teďka? No, teď jsem skoro vracel. Co to bylo? Kámo, na začiatku by som sa normálne už pogrcal. Teďka ta spirála, to byla cool. No pojď do strany. Zajímá mě, jakoby, jak dlouhý to bude. Podle mě teďka jdem tak 30 sekund, nevím. To jo, ale to jde furt do oblak. To jo, právě proto mě to zajímá, že jak dlouhý to bude. No. Já bych se rád podíval kamerou třeba, kdy to bude končit, ale moc to nefunguje. No jako, já bych upřímně takovou horskou dráhu chtěl někdy v reálu vyzkoušet. A možná už to bude končit. Kdo by to vyskúšal v reálnom živote? Ja určite nie. V realitě takhle dlouhou nevím, jestli bych zvládl. To já bych 3krát byl a 3krát by to spadlo mě na hlavu. A spadly mi boty ještě. Jsem na konci. A kto by chcel, aby som vydal Roblox video s Spike Blocksom, kto ho pozná, tak napíšte dole tiež do komentu. Na konci. No já taky, ukažte si. Nice, tak jo, ale zvládli jsme to, bylo docela rychlý. Čekal jsem, že to bude delší. Dobre. A ako troška viete, toto už je koniec videa. Píšte dole do komentu, kto by šiel na túto horskú dráhu. A ešte napíšte, ako sa mám volať na tomto YouTube kanále s mojim bratrancom. Čau, čau.